OK. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně, já vás vítám u dalšího Let's Play, tentokrát z Fortniteu, kde budu hrát samozřejmě za psa. Jak jinak, mám tady i na zádech štít na flex, ten je z první sezóny, určitě ho znáte. Black Shield, ano, tady pěkně vidět. No a já jsem docela dlouho nehrál Fortnite a právě jsem si řekl, že by jsem se chtěl podívat na všechny ty změny, celý si to projít. A uvidíte vlastně a uslyšíte moje první pocity z toho. A právě proto jsem si vzal i na pomoc Alkana. Ahoj. Zdravím. Aby třeba něco dovysvětlil, když nebudu vědět, na co to je, aby to nebylo vyloženě trapný nebo tak. Půjdeme si zahrát Dua a možná se poštěstí, tyjo. Jsem zvědav, jak mi to půjde. Tak to můžeš startnout. OK. Co tak koukám na tu mapu? Tak tohle na středu tady rozhodně nebylo, ta poušť. Můžem tam klidně rovnou skočit, jestli chceš. A kam? A zkus se trefit do té díry, Zero tam point. Je rift, ne? Ne. Ale uvidíš, nebudu ti prozrazovat, co se stane, ale... Jako dolů, ne do té koule nahoře. Ne, do té koule, takhle, přímo do ní. Trefíš se, to zvládneš. No, možná. Jsem tam. A dalo nám to 48 shieldů. Aha. S tím, že tady máme loot nějaký. Teda já už ho všechny dal. A tady ty krystaly, když s ním, tak to mi dává co? Dávej double jump, jakoby. Oh, ono kam? To posune. Ty dáš, jo, to je hustý. Ono, jo, to hej, tak s tím potom dělat asi brutální killy, ne? No, ono je to zabugovaný, takže když střílíš do boxu a on to drží, tak ty vždycky proskočíš. Aha. Takže jakoby napušování to je dobrý, no. Když zničíš tenhle krystal fialovej, tak za prvý ti to dá kameny, nebo ano. Do toho můžeš něco postavit, to je jedno. A tady z toho vypadnou tyhle malý, který když skonzumuješ, tak... Máš ten... Yes. Máš ten boost, no. To je hustý. Tady máš novou brokovnici, kterou přidali teď. OK. To je něco mezi taktikálkou a pumpou, ale já mám radši taktikálku. Tady máš westernovku, jestli chceš. Jo, docela rychlá. Takový jako fajnový kompromis. A koukám, že tady udělali nový ty ryby, nebo co to je? Jo, to když sníš, tak ti to dá 40 HPček. Takže heal. A dá ti to let na nohy, ten bezmrzlej. To je hrozně zvláštní. Hele, tady nahoře, vidíš? Jo, nestřílej. Můžem? Počkej. Nemá shieldy, sorry. Ona skákala dolů. Ty, zdá se mi to, nebo to AKčko upravovali? Střílí rychlejš teď. Je lepší. A tady vlevo taky. Jo. Ani jednou jsem se netrefil, skvělý. Jde mi to, ano. Měl jsem si nechat asi tu M-ku. Mně přijde, že jí trošku víc hází, nebo se mi to možná jenom zdá. To se ti zdá spíš. Okej. Za 30. Tyjo, ty už tam seš, už to ničíš, tyjo, to se mi líbí. Já se jdu vyhýlovat, vrátil jsem se zpátky. Ne! Je nahoře? Jo, je tady. Jo, ona mě tady málo? Trefila. Měla do bílejch, no, teď skáče dolů, je u tebe. Kámo, já mám špatnou cít, ne, já jsem... Zabil jsi? Je po ní. Nice. A můžu tě oživit stále? Jo, úplně v pohodě. Já jsem se skočil do bezpečí, a protože jsem taky kamu, neměl žádný já jsem nejdřív matra. Kliknul a normálně by se mi dostala mimo monitor, takže to bylo jako kdybych alt-tabnul. To je hrozný, to se mi taky občas stalo. Tady jsem. Rychle, jasný. Nebo vykrvácím. Jo, už běžím, nebojím. Počkej, ty vlastně tady můžeš jezdit s auty. To je hustý. Jo, aha, a tady můžeš normálně natankovat? Jo, má to benzín normálně, no. Jo, aha. Máš náboj do brokovnice, prosím? Jo, 20, počkej. Hodíš mi 10? Tady. Dík. A auto, za náma. Ty vole, já si lek. Tebe. Jo, aha, zóna. Jo, zóna. A to je v pohodě. Jenom kousek. Jo. A můžeš ho přes to auto zabít? Jo, musíš ale se trefovat do okem. Kam pálíš? Tady na tu. Ona je sama. Tu jsme možná mohli zabít.
Je to solo. Mhm. Jo. Ano, no, mohli. Okay. Ale ubral jsem jí něco, ale fakt jako malinko. A ještě zprava střílí. Já nemám matro. Bych tě dropnul, ale... Nechceš mě zkusit zvednout teď? Jo, oni zabili tu jednu. Yes. Kde je dole? Jo, tady. Mhm. Mám se jít zabít kvůli zóně. Víš, nemáš shieldy? Yellow? Yes, je po ní. A dokonce z ní dropli i shieldy. Vem si krystal. Kde? A jdem. Ne, tak tady třeba. To je jedno, jakoby. Musíme jít kvůli zóně, to je... Aj, to bude pálit. A máme tady ty krystaly, musíš jakoby skákat, no. A to doskáčeš. Kámo, to je nepříjemný hrozně. Pohodě, to zvládneš. Máš dost času. No, mě to skončilo akorát. Tam jich je všude víc, tam to vidíš jakoby... Yes, mám další. No, ale potřeboval bych se dohýlovat, jen. Počkej. Jo, to já taky. Chceš mini shield? Ne, v pohodě. Pojď radši prvně do zóny. Já jsem si chtěl dát aspoň shieldy, že kdyby náhodou někdo, jo, tak... Jo, to jo, akorát, o, kurník, tady jsou boti. Pojď, rychle, pojď. Počkej, stůj. Pojď za mnou. Kámo, ne, já jsem odletěl úplně někam. Jo, dopryč. No, to je schválně, do zóny, pojď do zóny. Odletěl jsi dobře. Tady jezdí zase s autem. A kámo, jsem brutálně low. Jsem v zóně. Já se jdu healovat. Ne. To je, u tebe jsou? Ne, já nejsem v zóně. Bych chtěl, abych tady sebral jenom nějaký loot a dohýloval se tady z někoho. Tady se fajtěj. To vypadá, že půjdou na mě. Ne, já je střílem. Tady hnedka nade mnou se někdo postavil. Jo, pojď na ně, pojdem na ně. Ne, ona mi dala jednu z brokovnicí, kámo. Je po mně. To pěkně. To je ona, no. Jo, je dead. Ty, a tady mě může ještě někdo oživit? Jo, asi tady. Ty jo, masakr, tak už jsem čekal, že konec, a naštěstí ne. Tam na tebe jo, vidím, tam vidím. Dva. Tady máš brokovnici a nějaký náboje. Já nemám shieldy navíc. Oni holděj, yikes. Já jsem tady, aha, zezadu. Ne, kámo, já jsem myslel, že mám brokovnici na nic a furt, že proč se mi to nevnění, jestli tady umřela, to je hrozná lama, tu dáš. Teďka tam vybíhá z toho kopce. Já nemám matro. Jo, to je ona. Kámo. Jsem tam zase dole, dead. Ale teďka už to asi nezvládáme uživit. Ne, budu na si hlavy střelit. Tak pátí. Ale dobrý. Na první hru takhle po dlouhý době se vrou, takže jako v pohodě úplně. Hele, tady vpravo je nějaká nová pevnost, ne? Stronghold, tam padám na turnaje, tak můžem. Yes. Jedeme jak na turnaji. To je vlastně lokace Predátora, jakoby oni budou mít spolupráci s Predátorem, film. Aha. A asi ho přidají do hry jako skin. Hustý. A tohle lokace jakoby jeho, to je z filmu tam normálně. Masakr. To je hustý, že dokážu dotáhnout i takovýhle vlastně jako věci do toho Fortniteu, jinak skvělej teda glider, musím říct. Díky, to je Deadpoolova, Deadpool série. Pěkný. Tak jsem tady našel jenom pistolku. Yes. AR-ko. Ještě si pamatuju trošku ty věci. Jo, chceš to? Mini? Jo, určitě, prosím. Děkuju. To mám jeden jenom, ale... Nevadí. Lepší než nic. Jo, přesně tak. Tak, a pak jsem si chtěl vzít ještě tady tu brokovnici. To teďka mám i matroš, ale to spíš mi vypad. Jsem úplně zapomněl, že vlastně tady je dobrý, jako když někam jdeš, takže těžíš a tak. No, musíš, no, to je základ. Hroznej nezvyk, no, jako lidi, já vím, že to asi lamím, je to tak, fakt jsem to dlouho nehrál, ale snad to přetrpíte, snad vás to bude bavit, tady to video. Pokud jo, pokud vás baví, tak určitě nezapomeňte dát lajíčík, budu za to velmi rád. Chtěl bych vlastně s Elkanem i natočit nějaký minihry v tom Fortniteu, ale nejdřív jsem si chtěl právě zahrát
Standardní klasický Fortnite, jako všichni znají. Kámo! Chceš? Tak to klidně můžeš vyzkoušet, viď? Ono to má menší blum, to zlatý, jakoby. No, zkusíme to. Uvidíme, jak mi to půjde. No a počkej, neměli bychom začít řešit zónu? To ještě v pohodě, Ale už půjdeme do Pleasant Parku a tam si vezmeme auta. OK. Tak pojď. Jo, takhle, pozor. Takový triček. Jinak zajímavá věc, já nevím, to asi nevím, jestli zlatý to lam... Ne. Jo? Lamokůň. To je lama. Prej lamokůň. Vypadá to jako lamokůň. Jo, je lamokůň. O, lidi. Kde? Jo, tady vpravo. Nemáš shieldy? Do bílej? Low? Za 30 jsem mi dal hit. Do bílej. Bad. OK, hezký. No, tak já si rovnou dám jeden ten shield teda, protože mě jednou hitla. A hele, když ho máš v ruce, tak dej pravým a můžeš ho hodit jakoby. Když já budu ho chtít, tak ho hoď. Pacha! Kámo! Musíš tady v téhle hře se musíš furt hejbat. Počkej, já se musím dát. Vydržíš? Jo. No jo, zatím to tam vyfajtí, víš co, já si tady pozbírám loot. Hele, nejsou přetlaky. Nok? A už ti tam leze za 30 do modrejch. Potřebuji, aby si crack shieldy a ti můžu skočit na hlavu. No, ale rád bych, ale to se mi asi ne... Ona odletěla. Střílej. Nemáš shieldy? Dead. Yes, pěkně. Dobře jsem ti připravil. Jasný. Počkej, bounty? Jo, to jsou teď bountyny. A to znamená, že nás jako lidi vidí na mapě nebo co? Jo, a dostanou za to goldy a za ty goldy si potom u NPCček můžeš kupovat třeba různý vylepšení. Tak to je super, to se mi fakt jako líbí. Tady ty nový sezóně přidali jakoby novou mechaniku, no, a to jsou ty goldy a NPCčka ve hře. Třeba tady bývá většinou gladiátor, ale oni ho možná vyzvali na souboj a když ho zabili, tak dostali fialový AKčko. Pet? Tady máš loot, když tak, jo? Takže to byl jako hráč, mi chceš říct tady ten s tím vykřičníkem. Ne, to byl bot, to bylo NPCčko, kterýho si můžeš koupit za ty goldy. Aha, no nějaký goldy jsem sebral, mám jich 28, jako není to nějak moc, no. Jo. Dobrý věci tady, ano. Tady máš, no, a tady druhý věci. Vyber si. Máš ty granáty ještě? Když tak mi ty granáty možná dej, já je využiju. Určitě. Klidně si je nech. Tady máš třeba, hele, tohle je NPCčko a u něj si koupíš exotickou zbraň a když vlastně do nich střelíš za pistolkou, tak si je jako markneš a vidíš, jakoby, kde jsou. Hele, já si můžu vylepšit to SMGčko. Yes. No. Hotovo a je zelený teďka. Krása, dík. Skar padnou akorát pro tebe tady. Yes. A, tak to je dobrý. Čtyři poslední. No, to včetně nás dvou, takže poslední duo. Yellow. Máš tam dva, jo? Jo. Zabij, zapsí. Ale ona je tady nahoře. Máš shieldy ještě. Je tamhle. Nech mi, já chci duel. Jo. Já chci duel a ji prostě zničím. Ukážu vám lidi, že to je jako aspoň trošku. Není špatná. Dobře, beru to zpět, počkej, Jonus. No jasně, ona mě ještě dodělala, kámo, tak to nechceš, ty. Tak jo. Pěkně. Dám. Yes. Ne, to jsem nechtěl, to je moc toxic. GG. OK, tak jo. Tak jsme vyhráli. A chtěl bych říct, že jsem na to měl jako hrozně velkou zásluhu a tak, bylo to super. Je to tak dálka, ne? Jasný, kámo. Pak ti dám ty pitíčka za to. No nic, lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo. A pokud jo, tak můžete dát ten like, pokud jste ho náhodou nedali stejně, tak se můžete přihlásit k odběru. Kanál Alkana máte v popisku tady toho videa a my se s vámi loučíme. Mějte se hezky, ahoj. Čau.